krásný energický den. Dnes si povíme o elektromobilu, který má najeto 251 000 km, je to Nissan Leaf a budu se povídat s majitelem Honzou. Sledujte kanál Elektrodiet o radosti z elektromobility. Prosím tě, kdy padlo rozhodnutí pořídit elektromobil a proč? To bylo koncem roku 2013 a roli v tom se hrála taková zvláštní věc. V listopadu 2013 došlo k regulaci ze strany České národní banky a došlo k brutálnímu zhoršení kurzu koruny. A my už tenkrát jsme uvažovali o elektromobilu delší dobu a v té době jsem se právě prodejců ptal, konkrétně Nissanu, protože v té době dohromady nic jiného než Leaf nebyl, jak dlouho tu cenu, která byla v korunách, jak dlouho ji budou držet. A oni mi řekli, že to mě nikdo nedokáže říct, protože vlastně nikdo nevěděl, co bude. Řekli mi, že může to být rok, může to být měsíc. Nakonec to paradoxně vydrželo až do příchodu toho novějšího Leafa 30. Ta cena zůstala prakticky stejná, takže se neměnila, ale nás to prostě, to byl to takový ten zásadní impuls, který nás hlavně teda mě, přiměl k tomu, abychom začali organizovat úvěr na auto, kde to auto koupíme, za jakou cenu a tak dále. To byla jedna věc zásadní. Druhá věc byla ta, že vlastně měl jsem možnost vyzkoušet díky kolegovi z firmy ABB elektromobil Nissan Leaf. To byla ta osobní zkušenost, která mě velice příjemně překvapila. No a třetí moment, jak se říká at last but not least, to, že vlastně já jsem zaměstnanec ČEZu a vlastně v té době ČEZ začal takové ty prvopočátky rozvoje elektromobility. Tenkrát to byl ten program Future, dneska se vrací ve formě Future Ego. A vlastně já jsem vlastně si řekl, že místo toho, abych jezdil na ropu, tak budu spotřebovat produkce a zaměstnavatele. Takže to byly takové tři zásadní momenty, které k tomu přispěly. A vlastně padlo rozhodnutí, pak už jsem se rozhlížel, kde co koupit. Volba padla na dealera Nissan Auto in Pardubice. A vlastně v lednu, 22. ledna 2014, jsem si pro to auto jel s rodinou. Tam jsme jeli spalovákem, zpátky už jenom zbytek rodiny a já jsem jel zpátky na elektřinu. Jak máš velkou rodinu? Mám dvě děti, dvě malé děti, manželku samozřejmě. A proč vlastně ty seš z Moravského Krumlova? Ano. A proč takovou dálku až do Pardubic pro auto? V té době prakticky žádný jiný dealer v České republice ty Leafy nenabízel. Aha, pokud zajímavé, vím, zajímavé. Potom během půl, tři čtvrtě roku se objevili další, konkrétně tady třeba v Brně JPN Cars nebo BS Auto, ale v té době byly jenom ty Pardubice. Aha, rozumím. A ještě zkus ještě rozvést to, proč vlastně, co se vlastně stalo, že jste to rozhodnutí jako rodina udělali, že to bude směr teda elektromobilu už v tom roce 2013? Tak já jsem člověk, který, jak jsem říkal, jednak dělám v ČEZu, to znamená firma, která vyrábí čistou elektřinu, i když může o tom někdo diskutovat, ale to portfolio, který ČES jako firma má, se skládá z relativně čistých elektráren, ať už jaderné elektrárny, nebo i klasické elektrárny, které se podařilo odcířit, snížit emise, vodní elektrárny, to znamená pro mě je elektřina relativně čistý zdroj a vadilo mě, že na silnicích jezdí tolik aut, který vlastně jednak pálí ropu, která není z domácích zdrojů, musíme jich dovážet a jednak ty produkty, ty exhalace, které jdou z výfuku, ty mě vadí a paradoxně jsem potom zjistil, když jsem jezdil delší dobu v elektromobilu, že mě vadí čím dál víc, ne proto, že bych si z toho dělal nějaký životní cíl, ale proto, že skutečně díky tomu, že jsem začal jezdit v autě, který samo nečoudí, tak jsem si uvědomil, že vlastně ty ostatní, když jsem dýchal ty výfukové plyny, takže mě vadí čím dál víc. Jo. Prostě člověk, když nastartuje spalovací auto, tak pokud nemá uzavřený okruh, tak část těch výfukových plynů jde zpátky do kabiny a člověk si na to tak zvykne, že to ani nevnímá. Ale já za těch několik let, když jsem v tom autě jezdil, tak jsem najednou přišel na to, že díky tomu, že to elektroauto tuhle tu vlastnost nemá, tak vlastně jsem si zvykl na to, že tady ty splodiny nejsou a o to víc mě začaly vadit i ostatní. To tak, mění to pohled na svět, ano. Že? No,
V jakém auto elektromobilu sedíme? Sedíme v elektromobilu Nissan Leaf. Baterii to má 24 kWh. To znamená, že sice papírový dojezd je 199 km, ale to je za, řekněme, jenom určitých podmínek. A za té staré normy, že? To a za té staré normy NEDC, dneska už by to bylo jinak. Ale v reálu jsme s tím běžně po běžných silnicích ujeli těch 150-160 km. Po okreskách, řekněme. Po okreskách, ano, po okreskách, to znamená v režimu 50-90. A potom po dálnici do těch 130 km za hodinu se dařilo ujet těch 100 km. A kolik máte za ty roky? Ano, jsou to dneska vlastně, to bude 7. rok, už běží, že už je to 6,5 roku, co to auto máte. Kolik jste s ním ujeli kilometrů? Tak aktuálně máme na to přes 251 tisíc kilometrů. A v jakém režimu, co to bylo za mix vlastně těch cest? Mluvil se o okreskách? Tak ze začátku jsme jezdili hlavně po těch okreskách. Já jsem první rok jsme vlastně neměli ani dálniční známku. Na dálnici jsem se s tím nepouštěl. Ono to bylo mimo jiné i díky tomu, že to auto na dálnici samozřejmě má vyšší spotřebu než po těch okreskách a těch dobíjecích stanic tenkrát nebylo tolik. To znamená, že prostě takový to běžné ježdění nejvíc v rámci tady Jižní Moravy, ale vypravili jsme se třeba do Pece, na Sněžku, nejdál, co jsem s tím dojel, tak jsme byli v Chomutově, v Prunéřově. Mimo Českou republiku jste Mimo Českou republiku jsme byli na Slovensku. To bylo na začátku, kdy jsme testovali síť Greenway. Tam jsme si vyzkoušeli, vlastně, jak se to auto chová na dálnici. Jo? Že díky tomu, že Greenway měli ty nabíječky vlastně navzájem vzdáleností maximálně těch 85-80 km, kde jsem měl záruku, že to auto dojede, tak jsem si mohl vyzkoušet, co to je jet opravdu tou 130, jak se to auto chová, jak na ně působí boční vítr a déšť a tak dále, protože každé to auto podle svých vnějších tvarů se chová trošku jinak. Ještě k té konfiguraci tohle konkrétního vozu, v jaké je to výbavě? Je zde teplné čerpadlo? To je další věc. Tenkrát úplně na začátku jsem si nemohl vybírat, to znamená, tohle je verze Vizia, která vlastně úplný základ nemá. Teplné čerpadlo nemá, jediné, co má, tak vyhřívání volantu a vyhřívání sedaček. Jakou má palubní nabíječku? Palubní nabíječku, jedna, která umí nabíjet ze střídavé sítě, ale pouze výkonem 3,6 kW, řekněme 3 kW. To je ze střídavé sítě, no a potom rychlo nabíjení, tam to nabíjí na těch, co jsme nejvíc nabíjeli, co jsem jako sledoval, tak kolem 46 až 47 kW. Ty rychlo nabíjecí stanice, ty jsou ty ABB, teda 53 a 54, to je, ty mají jmenovitý výkon 50 kW, takže pro tohleto auto jsou dostačující. Měl jsi tendenci se za těch 6,5 roku nějak o tu baterku starat a v jakém je teďka stavu? No, to mělo taky takový určitý vývoj, protože samozřejmě, když člověk má to auto poprvé v ruce, tak o něm dohromady nic neví a vlastně ty zkušenosti získáváš postupem času. My jsme zhruba tak po roce, roce a půl, začali díky jednomu kolegovi, který měl taky Nissan Leaf, používat pro monitoring baterky aplikaci Nissan Leaf. Aplikaci Leaf Spy samozřejmě. Jasně. To znamená, posíláme z obere zásuvky do telefonu nebo do tabletu, to je jedno, to se dá nainstalovat prakticky do každého přenosného Android zařízení, tak vlastně data a ta aplikace ty data zpracovává. Samozřejmě to je takový nějaký pasivní pohled, člověk vidí, že se tam něco děje, vidí, kolik má nabito, vidí, jaký má motor výkon, jakou je spotřebou a tak dále a tak dále. Ale zhruba tak asi po dvou a půl letech jsme začali víc sledovat stav baterky, protože je tam veličina State of Health, zdraví baterky, která vlastně nám v té době indikovala, že už ta baterka není úplně ve 100% stavu. Pohybovalo se to něco mezi 90 a 85%. Po dvou letech. Zhruba po dvou letech. A vlastně, ono totiž takhle, ono asi bych to
nemám to jak dokázat, ale řekl bych, že ani to auto, když je nové, takže ta baterka nutně nemusí mít tady v této aplikaci zobrazováno z tohle 100%. Dokonce jsou, myslím, že jsou někteří uživatelé, kteří, když je to nový, že říkají, že tam je třeba 102, 103%. I to se může stát. Ono samozřejmě, ta aplikace, co mám zkušenost, tak v podstatě, nebo takhle, nevím, neznám přesně její software, ale podle těch zkušeností v podstatě ona může hlavně měřit napětí na článcích a řekněme potom ještě proudy při zátěži motoru a zřejmě ty ostatní parametry si z toho počítá, respektive odhaduje. Třeba zbývající kapacitu v baterce Remain, to mám zkušenost, že vlastně když to auto nabiju na 100%, tak to Remain mě ukazuje, kolik v té baterce mám k dispozici. Ale pokud vlastně jezdím ve stylu, že třeba budu jezdit mezi 30 a 80%, čili nebudu tu baterii nabíjet na 100%, tak ta aplikace si to odhaduje. Jo? Prostě na základě těch předchozích údajů. V jakým, co ukazuje dneska ta aplikace, pokud jde o zdraví té baterie po těch 250 kilometrech ujetých, 250 tisících a 6 letech? Momentálně ta aplikace ukazuje asi kolem 63% a i dojezd tomu odpovídá. To znamená, z těch původních, řekněme, 150-160 kilometrů se po těch okreskách ten dojezd zkrátil zhruba na 100 kilometrů a po té dálnici zhruba ty dvě třetiny. Mohlo by se zdát, že je to takový nějaký tristní stav, ale přistupuje k tomu další aspekt. Na rozdíl od začátku, kdy ta baterka byla téměř 100% stavu, tak byla velice řídká síť dobíječek, rychlodobíječek hlavně, protože samozřejmě, když člověk někam jede a potřebuje nabít po cestě, potřebuje rychlé nabíjení. Nemá smysl někde po cestě stát 2 nebo 3 hodiny. Takže tenkrát na začátku, když ta baterka byla nová, tak vlastně byla tak slabá nebo řídká síť dobíječek, rychlodobíječek, že já jsem byl nucený z domu vyjet třeba s baterkou nabitou na 100% a k té nejbližší nabíječce jsem dojel téměř s nulou. Já jsem tomu říkal na elektrické páry. A dneska je stav takový, že ta baterka je na 2/3, řekněme, ale mezi tím pokročila výstavba nabíjecí infrastruktury, to znamená tu trasu, kterou já jsem dřív musel ujet na jedno nabití a k té nabíječce jsem dojel téměř s nulou, tak dneska mám po cestě třeba 2 nabíječky. To znamená, že já vlastně jednak nemusím z domu vyjet úplně se 100% a jednak má to i ten efekt, že potom, když jsem na začátku nabíjel těch prvních dobách třeba z té nuly zase pokud možno co nejvíc, abych dojel zase k další nabíječce, tak dneska už si můžu dovolit ten přepich, že prostě na té rychlo nabíječce nabíjím jenom po tu dobu, dokud je ten maximální nabíjecí výkon a nabíjecí proud a pokračuju dál a jako v podstatě demonstruju to, když se mě na to někdo zeptá, že dřív jsem na té rychlonabíječce musel strávit třeba 30 minut v létě, v zimě se tady u toho auta i na té rychlonabíječce ta nabíjecí doba prodlužuje na hodinu, čili na dvojnásobek, tak na začátku to bylo řekněme těch 30 minut a já dneska díky tomu, že mám po cestě ty rychlonabíječky, tak vlastně na každé strávím řekněme těch 10 minut a jedu dál, takže vlastně stejnou trasu nabíjením ušetřím 10 minut a zároveň vlastně nabíjím tím maximálním výkonem. Takže jako oproti těm začátkům dnes situace s nabíjením, s rychlonabíjením na cestách je mnohem, mnohem lepší, než byla na začátku. Je to opravdu nesrovnatelné. Je to nesrovnatelné. A hodně se to mně přijde, že to je taková exponenciálně, ty poslední roky to jde úplně, každý měsíc jich přibude x po České republice dneska už. Je to v podstatě každý týden nějaká rychlonabíječka. Dneska to je fakt jako radost z mého pohledu. A honí se ti hlavou, co dál s tím vozem? Jako přemýšlel jsi v intencích, že třeba tu baterii nějak repasovat? No, já se tohleto myšlenkou zaobírám už poměrně dost dlouho. Od většina kamarádů známých, kteří měli to samé auto, tak to auto prodali, když mělo najeto tak 100, 110 tisíc kilometrů. Já jsem vydržel a teďka možnosti řešení v podstatě jedna možnost, která se nabízí, tak je výměna celé baterky.
Nechal jsem si to nacenit u Nissanu a vyšlo by to zhruba asi na 224 tisíc, což je cena na jedné straně relativně dost vysoká, ale na druhé straně bylo by to auto v tomhletom stavu tak, jak je, čili v relativně slušným stavu, s novou baterkou, to znamená nový elektromobil za 220 tisíc nekoupím. Jo? Hmm. Čili to by byla jedna z možností řešení. Další, jakou baterii by do toho dávali? Zatím, co mě bylo řečeno, tak vždycky jenom stejnou kapacitu. Jo, nedali by do toho 30. Přestože mám informace o tom, že jako z hlediska konstrukčního, to znamená rozměry té baterie a tak dále, baterie pak jsou rozměry prakticky stejný, dokonce se viděl někde na YouTube video, že do toho dali i 40 baterku, tak výrobce tohleto zatím odmítá jako o tomhletom uvažovat. Čili v podstatě kus za kus. Jo. No, další možnost je, řekněme, nějaká výměna jednotlivých článků nebo nějaká jejich repase. Vím, že v médiích byly nějaké zprávy o tom, že se tím zabývá firma. Vím o firmě v Japonsku. Mm-hmm. No, ovšem, jako bylo by to, vyšlo by to na, řekněme, asi tak polovinu, nebo možná 40%. Možná se pletu, já už ty čísla moc hlavě nemám. Ale jako otázka by byla doprava a tady ty věci, ta logistika kolem toho, jo, což mě zatím odradilo, protože já nejsem takový moc velký experimentátor. Takže tohleto je možnost další. A není možné, že by tady byly jako vlastně věci znalí, jakoby odborně vzdělaní kutilové v Čechách, kteří by to zvládli taky? Někdo prý tady existuje, zatím jsem ho nekontaktoval, takže nevím. No. Já si zatím tak trošičku užívám toho, že jsou asi jeden nebo majitel rekordman v počtu najetých kilometrů, protože kdykoliv přijedeme na nějaký elektrosaraz, tak se všichni diví, kolik máme najeto, že je to nájezd srovnatelný s Teslama. Ano, ano. A co mechanicky to auto? Co bylo potřeba za servis? Mechanicky a to trochu souvisí potom s těmi eventuálními dotazy, na co si dát pozor při koupi ojetého auta. Museli se tady u tohoto auta měnit čepy, kulový čepy a potom čepy a tyčky řízení. Jo, tak jako otázka je, jestli vzhledem k tomu nájezdu těch 250 tisíc kilometrů, to není běžný, já jsem s žádným autem tolik toho nenajel, takže ty zkušenosti nemám. Co se týká dalších věcí, mechanika ještě k tomu, nejsem si úplně jistý, jestli nebo čemu to mám přičítat, ale třeba trochu jinak mě nastavovaly geometrii přední nápravy v Nissanu a trochu jinak normálně v běžném servisu. Jo? Ale jako je pravda, že dokud mě to dělali v Nissanu, což by měl být autorizovaný servis, jo? Tohle, tak stávalo se mně, třeba přijedu tady v Brně do Globusu a když je po dešti, to znamená, pneumatiky jsou mokré a najedu do té části, která je pod střechou, tak tam je lakovaná podlaha. A když jedu trochu prudší zatáčku, což tam je zcela běžné, tak je cítit, že prostě ta geometrie té přední nápravy není úplně ideálně udělaná, protože ty gumy tak nějak vřeští a najednou se to jakoby utrhne. Jo? Čili průjezd zatáčkou není úplně ideální, ale nevím, jestli je to vinou konstrukce jako takové, anebo právě to seřízení té geometrie. Mm-hmm. To je jedna věc, přední náprava. A druhá věc, zadní náprava. Tam bych teda jako viděl jako nemoc šťastný řešení to, že díky tomu, že vlastně ta zadní náprava je trošičku předepjatá, to znamená prohnutá, na konci dolů něco jako Tatry, tak zadní pneumatiky se na vnějších okrajích víc sjíždějí, viditelně víc. Kdykoliv jsem přišel k nějakému Nissanu Leaf, tak první, co bylo, tak jsem zkoušel hloubku vzorku na krajích a uprostřed a na tom vnitřním kraji a vždycky ten vnější kraj byl světý víc. Byl konzistentní u všech Leafů. Ano, bylo to tak. V podstatě dá se to částečně vyřešit tím,
a to od té doby dělám, že tlak v pneumatikách nenechávám nějakých 2,4, 2,6, jak je běžně u aut, mm-hmm. ale normálně nebojí se tam nafoukat 3 atmosféry. Jo. 2,9, 3 jo. úplně běžně. Jo. Tím pádem se tak trochu srovná. A další důvod, který k tomu taky přispívá, je, že já v tom autě dost často jezdím sám. Pokud bychom jezdili celá rodina, nebo ta mm-hmm. zadní náprava mm-hmm. víc zatížená, tak ona se trošičku narovná a nebyl by tam ten efekt tak výrazný. Ano. Ale to je, to člověk jako by neměl sloužit auto, ale to auto jasně, člověku, jasně. I když to mnozí u elektromobilů spochybňují díky přestávkám na nabíjení, ale jasně. prostě co se týká toho vlastního ježdění, tak tam prostě je to tak, jak to je. No. Jak, když si vezmeš sadu letní plus zimní pneumatiky, kolik tisíc kilometrů ti tahle ta dvojsada vydrží? To je otázka, protože já jsem vlastně každé auto člověk koupí na letních gumách, ať je léto nebo zima, tak na letních gumách. A první dilema, které jsem řešil právě v tom lednu 2014, když jsme to koupili, tak bylo to, jaké zimní gumy. Já jsem tenkrát měl představu, že budu muset kupovat nějaké vyloženě speciální gumy se zimním vzorkem. S nízkým valivým odporem. S nízkým valivým odporem a tak dále. Ptal jsem se na zkušenosti lidí, kteří už s elektromobily měli zkušenost, jako třeba pan Kubí z Rožnou pod Radoštěm, nebo tady z Brna Tomáš Tinka a jeho kamarádi. Ale nikdo mě nedokázal na to odpovědět v tom smyslu, tak jak jsem čekal, že prostě pro elektromobil tyto gumy. Nakonec jsem došel k závěru, že elektromobil je auto jako každé jiné, takže prostě normální zimní gumy, tady je výhoda, že jsou tady je rozměr 205 na 55 R16, takže prostě úplně běžný gumy jako na každém jiném autě, to znamená co nejmenší valivý odpor, co nejlepší vlastnosti na mokru, samozřejmost, no a samozřejmě příznivá cena, protože kupovat nějaký předražený gumy nemá smysl, protože ta jejich užitná hodnota není o tolik vyšší jako ano, ta cena. Ano. Takže úplně normální běžný gumy jako na každém jiném autě. Já mám teda zkušenost, že vlastně máme u toho Leafa, kouká, je tady vedle nás, a našeho Leafa 30, tak tam bude teďka najeto 70 000 km. A řekl bych, že je po zimních gumách, ty už jsou, ty už nepůjdou se na nich jezdit, a letní, že ještě 10 000 vydrží, takže 80 000, jako ta dvojsada. Tady u toho můžu potvrdit, že to prakticky totéž. Jinými slovy, přijde mi, že ten otěr nebo to opotřebení těch pneumatik může být třeba o 10-20% víc než stejným stylem, když bych jel u spalováku. Myslím si, že bych u toho spalováku udělal na tu sedu třeba 100 000. Podle mě to záleží na jízdním stylu. Samozřejmě, pokud si člověk užívá těch vlastností elektromobilu, to znamená maximální kroutící moment prakticky od nulových otáček, takže pokud chce každému tomu spalovákovi na křižovatce ukázat, že mu ujede, tak ano, ale zase mě život v tom elektromobilu naučil mimo jiné i jezdit úsporně. Jo? Když to srovnám s jízdou s autem se spalovacím motorem, tak tam prostě člověk to neřešil. Prostě nádrž je poloplná nebo poloprázdná, nastartuje se, jede se, fouká vítr proti, nebo takhle nic neřeší, prostě ta noha na tom plynu si to dělá sama. Naopak, tady u tohle auta, ono je to takový paradox, jo? Že ta baterka těch 24 kWh je relativně malá a to člověka donutí, ať chce nebo nechce, jezdit úsporně. A nebál bych se říct dokonce brutálně úsporně, protože když nabíječka je třeba 500 metrů nebo kilometr daleko a v baterce zbývá už jenom málo, tak člověk se naučí jednu zásadní věc. Prostě fakt ubrat tu nohu z plynu, v té baterce pořád ještě ta energie je a pokud ten plyn se nepřišlapává nějak výrazně, tak se dá dojet ještě strašně dlouhá vzdálenost. My elektromobilisti tomu říkáme, že jezdíme na želvu. Jo? Takže jako dá se upravit ten jízdní styl a vlastně mě to naučilo, to ježdění v tom elektromobilu mě naučilo jezdit opravdu úsporně, dívat se na spotřebu, hlídat si to. Je to znouzecnost svým způsobem, ale ve finále se to projeví tím, že člověk za tu spotřebu energii zaplatí míň a navíc díky tomu, že jí míň spotřebuje, šetří životní prostředí. S jakou spotřebou jezdíš?
V létě se to pohybuje tak kolem 13-14 kWh na 100 km. V zimě to je o něco víc, tak 15, 16, někdy 17. Jo. To je samozřejmě mix, protože kdybych jezdil po dálnici, tak to bude kolem 20, ale prostě když jezdím, řekněme, 2/3 po těch okreskách, 1/3 po dálnici, tak se to pohybuje v těchto těch hodnotách. To znamená, když budu počítat 4 koruny za kWh, tak a budu počítat maximum těch 20, tak těch 80 halířů na kilometr se to může pohybovat. Ale to máš přece s elektromobilem, můžeš mít levnější tarif, ne? Samozřejmě, noční prout, nebo jednak noční prout. Já mám nevýhodu tu, že já bydlím v paneláku, takže já mám jenom vysoký tarif, takže já proto mluvím o těch 4-5 korunách, ale já zase nabíjím na nabíječkách a hlavně na těch cestách, na rychlonabíječkách, ať už se jedná o ČES, E.ON, a další poskytovatele, takže vlastně nám se dlouhodobě ta spotřeba ustálila, nebo spotřeba, ta cena za jízdu ustálila asi na 13 korunách na 100 km. Když bys to shrnul, co tě na tom autě po těch ten 7. rok baví a co tě na něm štve? No, začal bych tím, co mě baví a co baví i mou rodinu, respektive manželku, protože pro ženy to má vyzkoušený elektromobil návyková záležitost. Úžasná jednoduchost ovládání. V podstatě nikdy jsem nejezdil ve spalovacím autě s automatem, ale tohle to je podle mého názoru ještě lepší než automat, prostě rychlost dopředu, dozadu a jako další věci, prostě strašně jednoduché ovládání, žádný řazení a tak dál. Další věc, ticho. Já jsem ve spalovacím autě, když jsem jezdil, tak jsem si dával, protože poslouchám při jízdě muziku, musel dávat tu muziku moc na hlas. Jo. Tady v tomhle tom stačí tak nějak úplně normálně a troufl bych si tradit, že se tady bez problémů dá poslouchat i opera, pokud někdo jako tomuhle tomu holduje, protože to auto prakticky nevyrábí samo o sobě žádný zvuk. Jediné, co je slyšet, tak vlastně odvalování pneumatik a potom aerodynamický zvuk, to znamená zrcátek a prostě tohle. A kolikrát jde to tak daleko, že stojím třeba na křižovatce, vedle mě stojí auto, oba dva máme zavřený okýnka a já slyším, co tam kolega vedle si poslouchá za muziku. Jo? Další věc, co je, tak je vlastně to, že když se člověk chce rozjet, tak nemusí dělat spoustu složitých úkonů a je to v podstatě jenom na noze, na pedálu plynu. Takže zase jednoduché ovládání. Co se týká popojíždění v kolon, výborná věc, protože když spalovací auto se spalovacím motorem stojí v koloně nebo i na té křižovatce, tak prostě ten motor pořád točí, pořád spotřebovává, pořád vypouští. Tady nic. Jo? Prostě záleží, jak je který auto nastavený, jinak to mají třeba ty Nissany, jinak to mají Tesly, který si to můžou vlastně nastavit ve dvou variantách. Tady tohleto auto, když sundám nohu z plynu, tak se rozjíždí. To znamená, buď to jako dám parkovací mod, anebo prostě stojím na brzdě a v okamžiku, kdy tu brzdu povolím, tak to auto se rozjede. To znamená, v kolonách úplně ideální. Další věc, co bych řekl, tak jsme zmínili částečně nízké náklady na pohonné hmoty, v uvozovkách pohonné hmoty, a potom taky nízké náklady na údržbu. Zhruba tak odhadu tak kolem 20% ve srovnání se spalovacím motorem, protože nejsou žádné svíčky, žádné oleje, filtry, nic takového. V podstatě, když přijdu do servisu, tak servisní úkony při pravidelných prohlídkách jsou, že vlastně technik připojí diagnostickou jednotku k baterce, která jako změří její stav, no a případně mě doplní kapalinu do ostřikovačů a do chladicí kapalinu. A vymění pilový filtr. Vymění pilový filtr. Jediné, co se tady vlastně, co jsem trošičku, bych řekl, v čem jsem musel opravit své představy, bylo to, že vlastně to, že to auto při brzdění do značnou část té brzdné energie vlastně přemění na elektrickou energii, čili rekuperací, vlastně je tam ten brzdný účinek, takže vlastně brzdy vydrží delší dobu. A musel jsem se to trošičku poopravit, protože když jsem tady jednou měnil
měl brzdné destičky a i kotouče na předních brzdách. V podstatě jde tam o to, že ty brzdy tady na jedné straně rekuperují, to znamená vlastně jednak šetří energii, jednak se ta kinetická energie nepřemění na tepelnou a neubývají ty kotouče a hlavně destičky. Ale zároveň ty brzdy se tolik nezahřívají. To znamená, když se jezdí v mokru, při dešti a tak dále, přijedu za deště domů, to auto postavím před domem, tak ty brzdy trošičku víc reznou a samozřejmě potom, když při další jízdě to první zabrzdění, tak bych řekl, že z těch brzd vezmou trošičku víc než u těch spalovacích aut, kde prostě ty kotouče a ty destičky se víc zahřívají. Takže je to takový dojem spíš, nemám to nějak exaktně dokázaný nebo tohle, ale řekl bych, že to takhle někde je. Nicméně už se tady jednou teda měnili kotouče vpředu a brzdové destičky, ale bylo to asi tak, už se to nepamatuju přesně, ale zhruba při 210 000 km. Mm-hmm. Jo? No a co mě na tomhletom autě nejvíc vadí, úplně ze všeho nejvíc, je bohužel to, že tady u tohleto auta není chlazení baterie. Jo, prostě každá ta baterie se při provozu a hlavně při rychlonabíjení zahřívá. A vlastně pokud se překročí určité hodnoty, tak prostě ta baterie potom víc degraduje. Speciálně tady u tohoto Nissanu s tou 24 kWh baterií je tady to, že ona zároveň, když je moc, naopak moc chladná, moc studená, tak ani tak rychle nenabíjí. To je příčinou toho, že v letě to rychlo nabíjení trvá, ta nabíječka si při komunikaci s autem nastaví zhruba asi těch 30 minut, když to v zimě si nastaví kolem 60 minut, dvojnásobek. A to je daný tím, že jednak je venku, jednak je ta baterie studená, třeba má nějakých 5 nebo 10 stupňů, a jednak taky má na to vliv okolní teplota. To vidím tady na té aplikaci Spy, když vlastně se dívám na průběh nabíjecího procesu, tak přestože třeba v zimě přijedu už s relativně teplou baterií na nabíječku, tak ona začne nabíjet třeba něco kolem těch 40 kW, ale během chvilky ten nabíjecí výkon se začne snižovat právě s ohledem na tu venkovní teplotu. Nic, žádný jiný další parametr tam nemůže být, jako to je ten zásadní rozdíl, který pozoruju, ten rozdíl mezi tím zimním, fuzovka zimním a letním nabíjením, že prostě mám třeba baterku, já vím, 35 stupňů teplou a přijedu s tím semka, je léto, tak prostě si to nastaví 31 minut třeba a vlastně nabíjení tím plným výkonem vydrží někdy až třeba do 50-60%. A naopak v zimě prakticky srovnatelné podmínky, akorát venkovní teplota je třeba kolem 0 nebo 10 stupňů a to nabíjení tím maximálním výkonem vydrží třeba do 10-15%, pak to začne vlastně klesat, no a tím se prodlužuje ta doba toho nabíjení. Já se přiznám, že to u té 30 kWh baterky nepozoruju, že by v zimě to nabíjení bylo natolik odlišné. To je právě daný těma jinýma článkama, protože pokud platí to, že v té 30 jsou stejný články jako ve 40, tam jsem si měl možnost vyzkoušet, že tam ten efekt není. Tam prakticky nezáleží na tom, jak ta baterka je teplá, prostě to nabíjí. Jo, mám vyzkoušeno, že u té 40 maximální nabíjecí výkon začíná klesat něco mezi 49-55%. Prostě ten interval je relativně dost malej a jako nepozoroval jsem tam, že by tam byl nějaký rozdíl daný okolní teplotou nebo teplotou baterky. Ta baterka se z tohoto ohledu v té 40 chová líp, ale bohužel při jízdě a při rychle nabíjí se zase nabíjí, se ohřívá rychleji víc a to je právě na škodu. Pokud Nissan tady do tohoto auta nedal to chlazení baterky, dá se s tím ještě žít, jo? Protože ono taky ta 24, když se nabíjí na té rychlo nabíječce, tak to tak dlouho netrvá, té energie se do toho nedostane tolik, takže ta baterka se tolik nezahřeje. A ještě mám vyzkoušený, že i když tady ta baterka je relativně teplá, kolem 48-50 stupňů a rozjedu se, tak prostě začne ta teplota klesat. Když to ty novější články u těch 30, 40, tak ty při jízdě, ani při velice úsporné jízdě, při okreskách ta baterka se neschladí.
Jo? I když budu používat neutrál, protože nejlepší na schlazení baterky je neutrál. Jo? Prostě dám tam neutrál, baterka ten, nebo ten motor ani nic nespotřebovává, ani naopak nerekuperuje zpátky do baterky, čili není tam žádný tok energie. A to je pro chlazení té baterky podle mě optimální, ale pořád tam chybí ten chladící systém. Prostě tohleto je... Tomhle Nissan zaspal, že? No, v tomhle to zaspal. Mm-hmm. No, jako nevím, co je k tomu vedlo, jestli jednak asi prostorový důvody, nebo prostě nechtěli měnit konstrukci té baterky, a jednak taky zřejmě cena, ale jako s tím, co mám za sebou, takže bych si měl vybrat elektromobil se stejnou baterkou, který má a nemá chlazení, tak klidně dám o 100-150 tisíc víc jenom proto, aby to chlazení tam bylo. Protože to chlazení mě garantuje, že ta baterka opravdu vydrží dlouho. Vydrží dlouho a zároveň je to komfortnější, že nečekáš tak dlouho na těch nabíječkách. Že? Tak. No. Ty jsi říkal, že bydlíte v paneláku, tak jak vlastně to nabíjíš z toho bytu, to auto, když potřebuješ nabíjet doma? To je takový, my jsme originál nebo paradox asi po více stránkách, bydlíme v třetím patře v paneláku a vzhledem k tomu, že nikdy nemám garantovaný nějaký parkovací místo před domem, tak prostě to řeším tak, že vlastně vystrčím z balkónu prodlužku, zhruba mám 25-metrovou prodlužku a připojím to auto a prostě nabíjím tímhletím způsobem. No, část toho kabelu jde přes chodník, tak vždycky trnu, aby ho to někdo nezakopl, ale lidi si zvykli. To je jedna věc. A druhá věc je, že já zas tak moc často na to domácí nabíjení nevyužívám, jednak s ohledem na cenu, aspoň doposud, a jednak protože díky tomu, že dělám na elektrárně Dukovany, tak vlastně tam máme dneska už 3 nabíječky přímo v areálu, takže jako to nabíjení doma přichází v úvahu akorát v případě, že bych potřeboval jet. No, dneska už prakticky vůbec. Jo? Takhle. Dneska máme na Dukovanech jednu rychlou stanici a dvě ty pomalý, takže dokud byla ta pomalá, tak jako potřebovala jsem jít na opačnou stranu, tak mě prostě nezbylo nic jiného, než to nabít doma a prostě je třeba tady na Brno, ale dneska prostě to auto nabiju během pracovní doby. A je zajímavý, že dost často se mě lidi ptají, jestli náhodou to nabíjení jako pracovník ČEZu, zaměstnanec ČEZu nemám zadarmo, tak říkám, já jsem zaměstnanec elektromobility ČEZu jako úplně každý jiný, takže mám úplně stejné podmínky jako všichni ti, co nabíjejí na nabíječkách ČEZu. Takže asi tak. Uh-huh. Jaký tarif teda budeš volit teďka, že jsou nové tarify ČEZu? No, jsem trochu na vážkách, protože vlastně díky tomu, že máme ty auta dvě, tak naše měsíční spotřeba se pohybovala kolem zhruba 800 kWh za měsíc. Jsme najezdili poměrně dost. Ovšem teďka s ohledem na některé okolnosti, které bych nějak nechtěl blíž specifikovat, manželka prostě najede od jisté doby míň, tak ta měsíční spotřeba se snížila, takže přestože jsme měli po oznámení těch tarifů takovou představu, že bychom si pořídili ten tarif taxi. Nechápu, proč to jako nazvali taxi, protože to je tarif pro fyzické osoby, nikoli pro firmy. Tak spíš teďka uvažuji o tom, že bychom šli asi do toho obchodního cestující. Za pětistovku měsíčně asi. No. Vy máte doma ještě jednoho Leafa? My máme ještě doma ještě jednoho Leafa. 40. Bohužel taky nemá chlazení baterky. Kdybych to uměl, tak je tam dělám. Takže to je paní jezdí taky s Leafem, jo? No, jako propadla tomu a když jsme zvažovali, tak prostě takhle. V podstatě, když jsme končili splácení tady tohoto Leafa 40 kWh, tak jsme zvažovali, co dál. A víš, jak to chodí, prostě když se ti uvolní nějaké prostředky, tak se naučíš víc utrácet a stejně z toho nic není. A zrovna v té době jsme zvažovali, jestli prostě už od toho spalovací auta, který jsme ještě měli, vlastně neodejít úplně, tak prostě jsme se rozhodli, že tohle to doplatíme a začneme splácet další. Takže takový beznárazový přechod. Jo. Na co by si se díval, kdyby si si kupoval ojetý elektromobil? Tak v první řadě bych si chtěl nějakým způsobem zkontrolovat stav baterky. Tady u toho Nissanu je výhoda, že k tomu existuje ta aplikace LeaseSpy, to znamená, to není problém jak na té 24, tak na 30 i na 40, to mám vyzkoušený, dá se ten stav té baterky zkontrolovat. Jo? To je jeden údaj, na který bych bral dost
jako zřetel. Další věc je, asi bych udělal to, že bych to auto nabil na 100% a zkusil, kolik to ujede, protože ono totiž i v tom spáji ten údaj, neříkám, že by nebyl pravdivý, ale prostě pohybuje se v určitých mezích, které můžou být třeba zásadní, protože tady u tohohle to, jakmile vlastně to zdraví baterky poklesne pod 85%, tak je tady takový indikátor stavu baterky, ubude první čárka a jako to může být vidět na první pohled na displej, když už ta čárka ubyla. Ale pokud ta baterka má zdraví třeba 86, tak už je tenhle ten stav velice blízko, ale pokud si to člověk pomocí této aplikace neskontroluje, tak v podstatě neví, co kupuje, ono se mu to může takhle ta čárka zmizet za třeba 2-3 měsíce nebo za půl roku. A samozřejmě, pokud si člověk ten elektromobil nechce vlastně ponechat už na dobro, ať to dojede, co to dojede, ale chtěl by ho případně ještě po ujetí třeba 50-100 tisíc kilometrů prodat, tak jako tohleto by měl mít na zřeteli. To je další věc. Po těch zkušenostech, co mám, v každém případě bych zkontroloval minimálně stav přední nápravy. Protože, jak už jsem zmínil, ty kolové čepy, čepy řízení, táhla řízení a geometrii samozřejmě. Co bych ještě doporučil v každém případě zkontrolovat, tak je stav tlumičů. Zejména na zadní nápravy. Že stalo se mně, a to byl taky důvod, proč jsem třeba u zimních gum odešel od Continentalu, přešel na Goodyear. I když kolegové známí jezdí na všem možným i nemožným, Matadory a všechno možný, Barunky. Ale speciálně na těch Continentálech, konkrétně TS 850, to byly moje první zimní gumy, tak docházelo k tomu, po první sezónu ne, ale druhou sezónu, že na těch zimních člověk jezdí kratší dobu, méně kilometrů, tak když mě potom je technik v servisu sundával, tak říká, přejďte si takhle po... Byli hrbolatý, byly tam prostě propadliny. A říká, to je tlumičem. Dobře, tak jsem vzal auto, zajel jsem s ním do servisu, zkontrolovali tlumiče byly, řekněme, na nějakých 70-80%, takže jako ještě to nebylo na výměnu, navíc chtěl jsem... Zadní tlumiče. Zkontrolovali samozřejmě všechny. A vlastně tenkrát já jsem tam do toho servisu představil takovou, že toto mě to dělá s tou zimní gumou. To znamená, že pokud by to mělo být tlumičem, budu chtít jako garanční výměnu. Ale prostě nafotili to a vlastně zkontrolovali na nějaké diagnostice a ten stav tady tomuhle tomu neodmítl, takže mě řekli, ano pane, jestli budete chtít, klidně vám tlumiče vyměníme, ale zaplatíte si to, jo? Protože na garančku to nebylo. Takže v podstatě, no a pak jsem přešel na ty Goodyeary, se kterýma jsem měl paradoxně dobrou zkušenost už z toho spalováku, toho předešlého. A jako už mám na tomhletom autě, nebo teďka jsem jezdil s druhou sadou a těch zimních. A ten problém zmizel? Ten problém, neříkám, že by úplně zmizel, ale je téměř nepoznatelný. Tam dokonce na tom Continentalu se dělali jednak takové ty prohlubně a jednak schody. Mm-hmm. Jo? Takže prostě nevím, no. Takže tohle to bych si tlumiče bych taky nechal zkontrolovat. Mm-hmm. V podstatě dá se říct, že až na tu baterku téměř to též, co u spalovacího auta, protože ten elektromobil je, já říkám, je to auto jako každý jiný, akorát má trošku jiný pohled. Kolik vlastně teda ten provoz na kilometr za, pokud jde o tu elektřinu a to servis, kolik to vlastně stálo doposud v průměru, kolik vás to stálo teda ten provoz? Já to přepočítávám teda na kilometr, no, to no. Znamená, zaznamenávám si cenu, kterou zaplatím jednak za nabíjení doma třeba nebo tohle, ano. A potom ty paušály u ČEZu a vychází mě to v přepočtu asi na 13 haléřů na kilometr, to znamená 13 korun na 100 kilometrů. Ale uznávám, že to bude asi extrém, protože já opravdu jsem na těch nabíječkách ČEZu nabíjel hodně a minimálně na těch ostatních nebo doma. Jo. 13 korun plus teda ještě by bylo na těch 100 kilometrů
něco za servis, ne? Servis teda nepřepočítávám, servis nepřepočítávám na kilometry, ale jako souhrn, a v podstatě srovnávám to třeba právě s tou cenou jako servisních prohlídek, těch pravidelných servisních prohlídek, zdůrazení v autorizovaném servisu, protože jako vlastně jako servis elektromobilu, který zahrnuje především servis diagnostiku baterky, tak tu běžný servis neautorizovaný neudělá, na to nemá vybavení. To znamená, když mám srovnávat, tak abych srovnával srovnatelný, to znamená cenu servisu v autorizovaného servisu pro spalovák, a pro tady ten elektromobil zhruba to vychází asi ve prospěch tady toho elektromobilu zhruba, ty náklady jsou 5-20%. To si myslím, že určitě. To znamená, že když by si s obdobně úspornou nohou jezdil se spalovákem, tak budeš pořád ale třeba o korunu 50 asi na nákladech na kilometru dráž. Náklady na palivo plus. Že u našeho auta je to tak korunu 80, jo? Já nejezdím takhle strašně úsporně a nejezdím takhle strašně úsporně ani se spalovákem, já jezdím podobně jak se spalovákem s tím elektromobilem, a pak jsem podle mě, já jsem prostě kolem 50-60 halířů, ale se spalovákem jsem byl rozhodně 2 koruny 50, jo? Že tak. Jo? A jinými slovy, když bych udělal tuhle tu matematiku, že seš třeba korunu 50, tak si v podstatě máš skoro 400 000 korun si vlastně jako kdyby ušetřil na tom servisu a palivu, plus ten dobrý pocit toho, že nikomu nekouříš pod nás. A 400 000 korun. A kolik ti to auto vlastně stálo na začátku? To auto stálo téměř 700 000, přesně, necelých 690 000. 700 000, takže ty si v podstatě jako kdyby 400 000 ušetřil jenom na tom, že jsi měl. No, my jsme extrém i tady v tomhletom, já si teda píšu takovou excelovskou tabulku, kde si zaznamenávám počty nabitých kilowatthodin, počty těch kilometrů, ty servisky, a vlastně, když to tak srovnám, tak už záleží, to je otázka přístupu, jo, ale prostě vychází mi to tak, že už jsme na tom ušetřili právě tu cenu toho auta. Teďka plus minus v téhleté době. Jo, čili jako kdyby to auto bylo zadarmo. Ale zase, když se o tom s někým bavím, tak jak říkáš, tebe vychází ten kilometr na 50 halířů díky domácímu nabíjení. Jo, když má někdo fotovoltaiku, kde mu ten elektromobil slouží jako vlastně další baterka, tak tu energii má zadarmo. Takže ta škála těch nákladů na to nabíjení může být relativně dost velká. To je jedna věc. Ten servis, ten bude plus minus stejný, ale říkám, každý má trochu jiné podmínky, a já vždycky mám na paměti, když se o tom s někým bavím, takové pravidlo, který vymyslel kolega Mirek Matyáš, ten vždycky říká, hlavně si musíte zvážit, kde to auto budete nabíjet. Jo, od toho se odvíjí úplně všechno, jo. Proto já říkám, každý proto má trošku jiný podmínky, jo. Já samozřejmě, když nejezdím skutečně nějaký dálkový trasy, jo, tak to auto, vždycky říkám, není nic lepšího, ale pokud někdo třeba potřebuje jet Brno, Praha na otočku, tak pro toho to prostě není, jo. Takovému člověku bych doporučil hybrid. No, jo? Takhle, já teďka mám půjčenou na 9 měsíců Konu, Hyundai Kona, a máme Model 3, a ty obojí na otočku Prahu udělají to. A pak je zpátky nabiju ze sluníčka, jasně, doma, jo. Jasně. Ale jenom bych ten komentář, ono to nabíjení ze sluníčka není zadarmo, protože ona nestála úplně triviální peníze, ta fotovoltaika. Takže já to stejně počítám těma 4 kačkama nebo 3 kačkama, jako kdybych to nabíjel. A teď se tě zeptám já tebe, protože já o fotovoltaice v paneláku samozřejmě neuvažuju, to bych musel přesvědčit všechny nájemníky, a to považuji za velice problematický. Jestli se zeptám takhle, tu fotovoltaiku si spořizoval kvůli elektromobilu nebo kvůli domácnosti? No, my jsme si koupili 2. dubna elektromobil 2018 a v dubnu jsem oslovil dodavatele fotovoltaiky, že teď už nastal ten čas. Takže bylo to v přímé souvislosti. A v zásadě jsem to ale roky plánoval jako obojí, ale spolu vlastně. Už jsem to měl spolu. Protože totiž jako bavil jsem se s více lidma a většinou mě spíš potvrzovali to, že by do té fotovoltaiky, když má někdo rodinný dům,
minimálně půlku střechy otočenou na jíž, jo, nebo tohle, tak do té fotovoltaiky, zvlášť při dnešních cenách, ušli jenom kvůli té domácnosti, kvůli tomu domu, aby ušetřili za odebranou energii ze sítě. No a pro ty už je ten elektromobil jako dodatečná další baterka, jo? Čili tam vlastně dochází k takovému multiplikačnímu efektu, že jednak nemusí ty přebytky třeba dodávat do sítě, ano. Může si nabíjet ano. auto ano. A díky tomuhle tomu to auto vlastně s ním jezdí, takže pak já říkám, jezdí zadarmo. Ano. Ale samozřejmě ta investice do té fotovoltaiky tak v každém případě je, ale vždycky člověk musí to jako zvažovat i z toho úhlu pohledu, z jakého důvodu si tu fotovoltaiku proč do toho vlastně investoval, což je dost důležitý. I když je to v podstatě jenom taková, je to v úrovni úvah, jo. Že ty peníze za to stejně musel dát. No. Co se tě lidi jako laici ptají, když ví, že máš elektromobil a oni o něm nic neví? Tak v první řadě jsou kolikrát dost často překvapení už jenom tím, že je to elektromobil, jo, protože vypadá to jako skoro normální auto, i když oproti vzhledu moc krásy nepobral, ale potom, když už ví, že to elektromobil, tak nejčastěji se ptají na to, jak daleko to dojede. A když jim řeknu, že když ta baterka byla nová, 24 kWh, takže to po okreskách ujelo těch 150-160 km, tak většina lidí řekne, že se jim to zdá málo. A tak se jich ptám, kolik by potřebovali dojezt u auta. Tak říkají těch 500-600 km, někteří i víc. A já říkám, no jo, ale jak často takový dojezd potřebujete? Jezdíte to takhle, tuhle tu vzdálenost bez dotankování, jezdíte jednou za týden, jednou za měsíc, jak často? A tam už většinou ty odpovědi nejsou tak jednoznačné, protože někteří, zejména starší seniori, najednou zjišťují, že přestože by si přáli o auta dlouhý dojezd, tak ve finále nakonec zjistí, že takový trasy tak často nejezdí. Čili ta představa o tom i díky tady této diskuzi je potom trošku jiná. Další častý dotaz je, kde se to dá nabíjet. Ono, mezi lidma je dost rozšířená představa, že to auto se nedá nikde nabít. Překvapuje mě, jak velkou část lidí překvapí, že jim řeknu, to auto se dá píchnout normálně doma do obyčejné zásuvky. Říkám, je to elektrospotřebič jako každý jiný, jako lednička, pračka, cokoliv jiný, akorát si vezme trošičku víc. No a samozřejmě následuje potom většinou informace o tom, že vlastně tady síť veřejných dobíjecích stanic, rychlodobíjecích, kde se to auto dá zhruba za 20-30 minut nabít na 80%, což je překvapí. No. Další věc, co se ptají, jak dlouho ta baterka vydrží. No tak vzhledem k tomu, že žádný výrobce to oficiálně neuvádí, většinou je to formou nějaké záruky, třeba, co já vím, 8 let nebo 160 tisíc, tady byla teda trochu kratší, tak vlastně to nic neříká o tom, jak dlouho ta baterka vydrží. To je jenom o tom, kdyby ta baterka, ten stav se zhoršil před ujetím těchto parametrů, tak vlastně by byl nárok na záruční výměnu baterky, ale to nic neříká o tom, jak dlouho ta baterka vydrží. A většinou já k tomu zaujímám takové stanovisko, že já sám tohle to nevím, jak dlouho ta baterka vydrží. Jediné, co můžu říct, že po ujetí těch 251 tisíc kilometrů vlastně ta baterka je na 2/3, ale pořád to auto jezdí a bez nějakých problémů. Takže v podstatě, pokud by ta baterka někdy jednou odešla, tak to budu vědět, až se to stane. Takhle bych to řekl. Jo? No, potom je dost často samozřejmě zajímají náklady na provoz, na údržbu, tam jsou příjemné překvapení, protože samozřejmě se spalovacím autem se dá jezdit kolem těch 2,50 na kilometr, se CNG ještě míň, ale samozřejmě na tyhle ty částky, podle toho, jak doma elektřinu, řekněme nějakých 30 nebo 60 liřů na kilometr, 30-60 korun na 100 kilometrů, tak tam se s žádným spalovacím autem nedostane. Plus ty náklady na servis, to je taky většinou příjemně překvapí. Takže to jsou tyhle ty dotazy. No a stejně i po všech těch diskuzích ty lidi odchází s tím, že to pro ně není. Mě to překvapuje, ale je to daný tím, že já s tím mám dá se říct dneska už dlouholetou zkušenost, když to pro ně je to novinka. A co mě teda překvapuje, takže poměrně dost lidí má takovou tendenci nebo snahu se vůči elektromobilitě tak nějak osobně vymezovat.
Jo? Prostě místo toho, aby vzali ty fakta tak, jak jsou, tak spíš se na tom, jako pozitivní fakta, tak spíš se na tom snaží hledat ty fakta negativní. Ale nevím, jestli to nakonec není třeba i otázka nějaké naší národní povahy, že na všem hledáme spíš to špatný. Jo? Já jsem člověk, který se snaží jednak na všem hledat spíš to lepší, to pozitivní, to je jedna věc. A druhá věc je, přemýšlím na základě faktů, nikoli dojmů. Jo? To znamená, že když mě to, my jsme tu kalkulaci kdysi dělali na začátku, když vlastně tenhle ten Nissan Leaf uváděl papírově, tuším 15 kWh na 100 km, když jsem si to vynásobil svou domácí sazbou a vyšlo mě 60 halířů na kilometr nebo 60 korun na 100 km, teda, tak říkám, to by mělo jednoznačně jezdit s nižšíma nákladama a jako cena za to je kratší dojezd samozřejmě oproti tomu spalovacímu autu. Ale zase, co jsem na druhé straně, co jsem se bavil s pamětníkama, tak říkali, že dokud nebylo tolik benzínek, tak se i to Brno-Praha jezdilo s dvouma kanistrama v kufru. Takže jsem si říkal už tenkrát na začátku, že pokud se ta elektromobilita bude rozvíjet, tak ten stav, kdy ty dobíjecí stanice budou dostupnější, nastane i tady v tomhletom segmentu, že to není jenom výsada benzíny, které jsou dneska na každém rohu, že jo? A nastal. A nastal. Moc děkuju, že jste dokoukali další video z kanálu Elektrodet. Pokud vás zajímá témata elektromobility a obnovitelných zdrojů energie, tak to je přesně ten kanál, který je dobré odebírat na YouTube, tak stačí zmáčknout tu tlačítko a můžete odebírat. Děkuju moc Honzovi, že se mi věnoval a popsal svůj příběh s vlastně 7. rokem, že už v rodině nejezdí ničím jiným teďka poslední dobou než elektromobily, jako má zkušenost s něčím, co už má, je to 250 000 kilometrů a v zásadě to byl historicky jaksi první model sériově vyráběných elektromobilů Nissan Leaf s 24 hodinovou baterkou. Dejte nám vědět v komentářích, co si o elektromobilitě, o takhle řekněme letitém vozu myslíte a o tom, zda by pro vás dával smysl ojetý elektromobil. A děkuji pěkně všem těm z vás, kteří mě podporují jako nezávislého autora a stali se patrony tohoto kanálu. Já děkuji tobě za tento rozhovor a vám děkuji za pozornost. Mějte krásný den a zase za týden. Krásný den. Jak se říká, jak v tom bylo v tom filmu, příště budeme chytřejší staroušku. Mohli jsme tady sedět za zapnutou klímou od začátku a nebylo co řešit. Ne, ono by to stejně rozpálilo ten foťák, takže no, takhle no. Jsme tomu pomohli.